a koukat totiž na hru. Tady. Takhle musí být jedno křídlo. A to ještě blízko. Na to musím vysvět. Já jsem ti tam chtěl dát i to druhý, aby jako moc kontroloval, až se tam objeví. Může se stát, že se to rozletí. Protože to je říkám. A kdyby si fakt mi dneska řekl, že máš málo barvy, tak kdyby si ještě si jel do toho pohledit. No, ale to jsi mi řekl teda brzo. I kdyby jsem to naředil, tak to bude voda všeda. Jevtišky mají svoje, ale kdo měl míč? Je, my jsme zapomněli Napoleonkovi dát boty. Napoleonkovi. To je kostlivec s vílou, která je pod UVčkem. A ona ukazuje směr. A já už jsem se bála, že to bude čistý, abych si to dávala na nohy. Přesně proto byla vidět ta luxa se toho kyčleta. Tohle je Pepa Zajíc. Vlkodlak nemá kostým, ten má vlastní. A tohle to má Honzik od F.C. Schneider. Já jsem mu řekla 18.20 a on s tím souhlasil, tak ať nebo s tím našel nějaký problémy. Davide, zavolejte mi. Můžete asi pomalu. No tak to je čtvrtné. Já nevím, kolik máme. Tak jít. Já jdu pomalu, jo? Dobře, dostačí. A naši skutoč, dobře. Živá. Živá nebo mrtvá? Živá. V případě po, a už jsi náš horovej les. Ale pozor, nevíš, co tě čeká, koukej na každý strom, na každý keš, na každou trávu, na každý mech. Pojď dál.
mrtvej. Majka, ten je smůl. To je kapitán Petu. To je Eddie, náš Eddie. Nenechávejte mi tam s tím pánem. Kde je ten Tomáš zase? Někde zádu. Pojďte, já vás přetáhnu ocelovou trubkou. Dobře, to pomíne chcít, ať kolem to hodu. Říkají o mně, že jsem doktor. Říkají o mně, že jsem doktor, ale pojďte do mé ordinace. Dobrý večer, dobrý večer. Byly tady dvě malé holčičky a nechali nám tady takové krásné nožičky. A byl tady jeden chlapeček a nechal nám tady koneček. Nechal nám tady koneček. Můžem ti něco vzít? Ne. Mohli bychom ti... Ale můj vlkodlak Karel je hladový. Ty si lakuješ nechty, dej mi ručičku. Dej mi ručičku. Já ti to trošku opravím. Ty jsi statečný, můžeš jít dál. Vítej u doktora.
doktora, říkají, že jsem šílený, ale nevím, proč bych měl být šílený, že se mi nepovedlo uříznout nožičku, nikomu nožičku jsem řekl, a nebo, ale ona neměla nalakovaný nechty a nečistila si zoubky, tak jsme jí uřízli nožičku. A ukaž zoubky, já ti je opravím, když tak už si nebudeš čistit. Počkej, tak to vlastně. Taká skátky, ale... Dobrý. Něco, něco na tom bude. Ty už lepší, jo. Já bych ty nožičky tyho patrý, pokud jim se to má ty nožičky.
Tady dobrý. Ještě